Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, hrajeme Soňu, protože hrajeme Champion Marathon a tudíž je to abecedně a tudíž je na řadě Soňa, respektive Sona, ale já ji říkám stejně Soňa. Nevím, z jakého důvodu jdeme invade, protože nevím, co má náš, nechápu, co se tady děje, ale ještě se pingovalo, že Luxka nemá, Luxka neměla to kvečko, teď jsme se ukašli s Ečkem a de facto nemáme vůbec nic a kdyby tady byli, tak ani nevím, jak by to dopadlo. Nevadí, co tam dělá náš borec, protože si tam, jestli o nás vědějí a ten trash ho tam hukne, tak půjde do Adie, do kytek. Náš si spálí asi teleport teďka zbytečně. Tohle je tak prostě ne... Taková katastrofa tohleto. Náš Nasus ztratí tak moc teďka. Jako jejich kartus nechtěl dostat ani půl, nebo co se děje jako? Co se tady děje, proč jako, proč ho nepůlnuli chudákovi a proč jeli si na botu. Jinak já už tohle video, dámy a pánové, já tohle video točím po třetí. Poprvé tam byl týpek na konci a možná vám to video, jenom možná vám ho přiložím na konci tohohle videa. Protože to vypadá, že to budou dvě Clown Fest videa po sobě. A mezi tím jsem hrál game, kde se náš Trinda, když mu pušovala skoro bázi, nebo inhib, na topu. Tak náš Trinda šel dávat Heralda, když měl 60 CS v 35. minutě nebo v kolikátu. Šel dávat Heralda s ultinou, kde umřel a nepoužil ani ultinu. Tak jsem měl podezření na to, že trolí, protože jsme potom fightili, tak on si farmil jungly. Takže jsem to taky nenatočil. A teďka máme na botu na zkuse Lisina. A v jungli je karta, který teďka neudělá chudák, ale vůbec, ale jakože vůbec nic, protože nemá blue buff. A nevím, jak chcete hrát kartáče bez buffu a už vůbec nechápu, co se mělo dít, protože u němu nešli ani půlnout. Ten trest s tím Lísinem, na to prostě kašlali. Ale úplně totálně. Nebo jestli nás viděli a radši odešli, že jo, my jsme tam byli v pěti. Nevím, netuším, jsem zmatený. Sice mě to trošku mrzí, že jako jsou i takovýhle gamesky, ale zase, jako, když dáme ty dvě hry po sobě, když tak uvidíme. Stejně na tom botu mi přijde, že občas potkáme většině smysly naše zrovna Lísin s Thrashem a poprvé řečeno jsem čekal, že tady nebude Lísin, že to bude buď to Qiyana, nebo že tady bude Irelka, ne, že tady bude jako Lidong, ale tak v pohodě. My to zvládneme i takhle, na to půjdeš? Půjdeš si pro to, nebo nepůjdeš jako? Ty jsou fakt chtěl, kamaráde. Já jsem se to dostal! Já to lolko hrát nebudu! Pytle, co to je za troly tohleto? Ty skočí pro Kronu a pak flashne jako. To mi připomíná, jak jsem hrál toho Yasua, nebo co jsem to hrál. Ne, já jsem nehrál Yasua, já jsem byl v džungli, ale Yasuo stopu přišel a flashnul, aby mi vzal kraba a ještě mi ho nevzal. Tak tohle bylo podobné, až na to, že ten krab jako, nevím, to má takovej ten nějaký blbej status toho, že prostě ho musíte být, v rukách musíte. Ale jako Kanona kamaráde jako... I don't get it, já to prostě nechápu. Nicméně, pro ty z vás, kdo tohle video budete zkoumat někdy třeba za měsíc, za dva, za tři, kdy už se na Soně nebude brát kleptoman, tak v tuhle tu chvíli, kdy to točím, se bere kleptoman a na botu se Soně hraje většinou s Tarikem, nebo třeba nevím, s Kenčem, nebo s něčím takovým, spíš s Tarikem asi. Ale jelikož to nehrajeme a ani jsme si to nechtěli nějak zkoušet, tak Tarika jsme vyměnili za Jinxku, já jsem si stejně vzal kleptomana, stejně pojedu Archangelku, stejně pojedu Lich Bane, ale prostě to nebude úplně jako takový, jak by to v uvozovkách mělo být komplet. Dáme si to jenom polovičně, dáme si to bez kompletu, tak. Nevím, co ten Lee Sin vůbec jako, co pojede, nebo co tady chtějí kluci dělat, já tomu nerozumím. Já jsem na to asi moc hloupej. Ale máš štěstí ten Lee Sin, že ten trošku si vzal aspoň to, aspoň Guardiana, když nic jiného. No ne, kamaráde, zapomeň. Takovýhle věci se tady dít nebudou vůbec. A se potom bez tak nechám chytit, já jsem tady teďka jakože směl. A pak se nechám chytit pod věž, ne? Počkej, nech si dostat tu retit kvůli tomu ignitu teďka. Škoda. Jsem úplně myslel, že mu to dohle dá ten damage. By byla docela dobrá Clown Fiesta, no ale to ona už je to dobrá Clown Fiesta takhle, že jo, takže víc Clown Fiesta asi není úplně zapotřebí. Ale co se dá dělat? Vlastně i v tom videu na začátku, nebo respektive teďka, když si ho dám na konec, tak i tam byl Lee Sin, ten nám teda zavařil malinko víc, no, ale to byl jungle Lee Sin, ne takovýhle trololo Lee Sin, který si tady s Hexflashem. Trololo Lee Sin s Hexflashem, s Aftershockem. Mě začal cukat oko z něho, normálně teďka, s Aftershockem. OK, dobrá.
Tak týpek jede úplně jiný taktiky jako. Tady se to naučíme, jo. Mám sice na Lee Sinovi, teda za chvilku mám na Lee Sinovi možná 1 000 000 pointů, nebo 800 tisíc, tak nevím kolik máme. Ale jako tady se toho Leeho naučíme. Tady to vidím, že tady to pošlape jako. Když ne tady, tak už nikde. A nikdy hlavně. OK. Ten prostě až nás skopne, tak to jsme úplně nezabitelný, že to nic neuděláme prostě. Jak nás skopne, tak si všichni budeme, nevím, pálit vlasy asi. Tak jo, kamaráde, jsem tady. Co budeš dělat, Lísine? Povídej. Už máš nějaký item, máš jednoho ušmudlanýho longsworda. Jednoho. Jeden jedinej longsword. Co s tím chceš dělat? Dobrá. Blbě, že jsem si moc nevyčistil to, že se mi teďka všechno bude aktivovat z toho kleptomana, co mi padne, což se mi úplně jako nelíbí, popravdě řečeno. Ale zase, když to budou goldy, tak to úplně nevadí, no. Já si to možná poklikám, zapnu si tu potku. Kdybych ji potom chtěl spíš podat, ale jsem kanál, si chodit ani nemusíš, já vím, že mi neslyšíš. Jo, takhle jo, kamaráde, to asi je úplně zbytečný, ale... OK, dobrá, aspoň že mi kveško bylo ještě možná zvládli zabít, nejsem si jistý. Ale aspoň mi se to potom možná vyrovnalo, ten bot. Takže to kouše, no. Tohle jakože kouše. Škoda, že nechytal mě. Nebo i kdyby chytul tebe, proto bychom ho zabili, potom víš, jak musíme to brát pozitivně. Když nás chytne, tak je šance na to něco zabít. A nebo umřít teda. Takže to asi miniona nebo ne, tak myslím, že cvaknuli goldy z miniona, nebo jestli mi cvaknuli goldy. Ne, miniona se nevzal, okej, máme nula pořád. Já to když neberu miniony, já zásadně jenom kazím miniony. Takže to je ještě horší, než kdybych je umělem sebral tím kvečkem nebo něčím. To? What was that? What was that? OK, takovýhle hůk se občas povede, no, ale jako... Fuj, tady ty byl, Dobře mě teďka zaskočil. Dobře mě zaskočil Brez, ale fuj. A týpek má ultu zletí, on bude dát nějaký play, dívej se na to, to bude prostě ten play tu. To ten play ještě nebude, ale on už se chystá, nejpade, už se na ten play chystá, on už to úplně, už to má nacvičený, že jo? Mě blbý, když ten aftershock nepoužije, když dnesky jde vyhulkit, tak to stejně zabijem, OK. Chudák. A jestli si aspoň ty runy nevzal omylem, co? To je totiž nějaký divný, jako celý. OK. To mohlo malinko volet. Ne. Už mi to nedá damage, OK, v pohodě. Já už ulížím, v pořádku, žádný hit se nedostal, je to dobré. Základ úspěchu není žádný miniony. Napušovat a zmizneme, no. Aspoň to, aspoň jsme si blbě řečeno mohli nastakovat pořádně Tyrku. Nastakovat pořádně jsem řekl pořádně? Máme 116 jako, to není pořádně. To je směšný. Ajajajajaj. Počkej, co tam psal trash. Já bych si Lísina na bot klidně, kdybych to věděl předem, tak nebyl problém, mohl jsem vzít. A v Champion Marathon by to asi nevyšlo, jakože bych Lísina přejmenoval abecedně nebo... By asi úplně nešlo, no. Neříkám nic, tohle to si prodáme. Potom dostane něco nového stejně, takže to ne, tohle. Jednu potku jsme si mohli nechat, kašleme na potky, jedeme si to své. Mohl jsem si vzít už odvrťovač, jdeme si odvrťovač, momentou. A hnedka letím zpáteční cestu. Na nechtečky to ječku aspoň. Jak to všude vypadá, oni se svetnuli naši, jo, OK. Nás už se máme na minu tím pádem. Kdo se svetnuli oni? Já nejsem jistý, kdo, nebo oba ne, ona taky Jana byla na to půl celou dobu. Nevyšálí paměť teďka. Tak si teďka nejsem jistý, kde oni toho. To je jedno, to nebudeme řešit, já jsem tady zblbnutý z toho botu úplně. Tady. To je jako... To nemá ani cenu. Tak schválně. Kde je ten trash? Blbý je. Je ten týpek, jakože když trash chytne verču, tak je pořád šance, že jich v úzovkách dokážu zabít, když já nebudu mít ultu. Fuuuha! To bude boom. Kolik musela mít? 5 hápek? Luxka? 10? Ajajaj. To muselo být jen tak, takže jako já jsem si myslel, jakou nedá raketu a on vůbec, jsem nechtěl jít toho kanona, jak bych mohl. Chtěl jsem mu dát to kvečko, ale zase jsem nechtěl jít verče kanona, to bylo takový jako mech, jsem, nebylo úplně fajn, no. Pěkný kluci, ale zhádět to na stejnou stranu, aspoň nic jiného.
Dobrá, aspoň se dodíváme, ale taky tady máme ten auto a tak, tady ho máš, tak goldy, přilítli, všechno tady lítá vzduchem, je to dobré, pojďme. Čeho se bojíte? Neutěl jsem, ok, já už jsem myslel, že si dáme jenom díl na asista. Dobrá, tak počkat, a potřebu, ale v kvěbešku jsme si dali asisty, to bychom tady možná mohli nazbírat nějaký, počkejte, co to je. Se tak začal ten trž tady kroutit, jako levá, pravá, co to bylo toto? Ona chce počapat? Ona chce podle mě rozhodit sandál normálně. Počkejte, asi změním tu. A ještě jednou bych prosil, můžu, děkuji ti velmi pěkně. Not bad. Tak nám to ladí zverču, ne? Dobře, s tím posledním nám to ladí s tou poslední formou, ale... Dobrá, no, tak si dáme teda tohle. Tak já budu úplně jako, za hlupáka, jo, ale funguje... Můžeš? Aha, malý, nevadí. Jo, OK. Tak tohle byla dobrá cloudfista, no. To se malinko tady zaspalo, já jsem právě myslel, že jako jdeme. Ale mohl jsem počítat na tu wave, no, asi. Nevadí. Musím nechat malinko umíst. Je tady ten karták za rohem. A nejsem si úplně jistý, jestli... se to něco mění. Toho úplně jako ten pojedu ADE, chudák. Jsem mu dá jenom ten, víte, jak to byl Ignite, jenom na to, aby se jako bál, aby si řekl ne, já tady tak musím pryč. Jinak samozřejmě by nás úplně vypl, že jo, tady ten. Já toho kartáče strašně lituju, protože já vím, jaký je to hrát kartáče v jungli a nemít blue buff, to je úplně, to nechcete prostě. Tam pokazí celý začátek, když máte za kartáče špatný začátek, tak se pořád můžete dofídit, samozřejmě přes ultinu, ale není to jako úplně umčo, není tady někdo? Ne, není tady, OK. To řekl tak jako malinkou opožděně. Potřebujeme, že bych tam ho čornul. Byl čory. Že to zvládne, týpek. Já tam hnedka speedy zletí, hned mám speedy za náma je trš, ale to nevadí. A dal jsem ty speedy, ne? A blue buff. To musí být. To bylo co, prosím, pěkně, na koho? To byla ulta asi jako Lee Sinův Aftershock. To byl jako jenom blbej disrespect, nebo jak bych to tak nazval. Já nevím, jestli oni chtěli hrát fakt trše s Lee Sinem na botu. Jste ve stejném klubu? Nejste, to mi to vysvětlete. Já nevím, ale tak kámoši, to může být pořád, jo? To jako neříkám, že musíte ve stejném klubu, ale je to malinko jako... Je to malinko zvláštní, co si budeme nalhávat. OK, Verdi už máme, finally. 5 asistů máme, už vedeme. Je to dobré, jsme na dobrý cestě chocholouškovi, tak možná tím letím. Nebo na dobrý cestě chocholouškovi jsou tak možná animáci, teď bych to tak jakože viděl. Na tom topu je to docela vyrovnaný, koukám. Když ona taky, ona byla trošku víc skillu, no, tak to asi má malinko... Malinko naštětřeno teďka u sebe, když ona má ty boty vlastně, OK. Až se bych chtěl zívat, tak už to učím po třetí. Čili takový, jako kdyby člověk streamoval normálně. Ale. A jdeme! Pojďte, čapni mě klidně, no, čapni mě, no jasný. Jak jsem si tady zalítal, ne? No to bylo pěkný, to bylo moc pěkný, můžu ti dát slow? Já mám double kill, ale nechci double kill, chci asi v kvěbečku, no nevadí. Jak jsem tam lítal, ne? Takový ping-pong, OK. Levá, pravá, horní, vrchní, spodní, OK, to vůbec není stejný, horní, vrchní, spodní, ne. To je, ježišmarja. Jak jsem je viděl letět, to je ale zase takový jako... uvolněný, když člověk vidí takovýhle dva hnipy, co si pikuje takovýhle věci. Tak potom flashujeme na takovýhle, já jsem tam vzal někdy nějakýho normálně, nějakýho CS koně. CS koně, to budu říkat jako CS koně, tak já CS koň. Když to bude jeden, hododuč. Ne, on ten, já nemám ale ultimate skill, počkejte, to vychytáme tady. Já se na to připravím, přichystám, já tady takhle jenom trošku jako mám sice ultimátku, já si tady dohýlu vzadu, aby mě nikdo neviděl. Když mi tady měli tu Vardu, že? Tak to je ale, nebo jenom si to mysleli, že tady Verča je. Tak nám ještě chybí ještě strašně moc, to já musím používat spely normálně, to já tady budu používat spely nonstop. Kde jsou všichni? Kde je vás víc? Dobře, no, tak tady jestli jako Verču neto, jako je tady nic neudělá, takže bych měl ten slow, nevím, se někdo šánu. Škoda. No na tom vidu se někdo bekuje. Já na sebe bekuje, OK. Jsem tady seděl úplně překluněný jak nějaký, nevím co, hrbatec. Musím trošku narovnat tady, to sedím jak nějaký čůník. OK.
Nevím, prostě nevím. Nevím, jestli normálně i nebyla jako serióznější ta první game, kde jsme měli to lávka na konci. Tohle je prostě zvláštní. Tohle je prostě confusing. Docela hodně. Ale co už. Tak jo, máme aspoň archandělku, když nic jiného. Aspoň něco pozitivního. Takže stavit asi tu ličby, dáme tam jednu kontrolku a jdeme do světa. Kolik má, jako má, ale já než to nastakuju. Chyta, potřebuju, já budu klikat spely, jak mi budou chodit prostě, dokud nebude mi cooldown, i když se vlastně ani nestane. No, dobře, teďka už ano, když to nebylo přednačtený. Jak my to načteme, tak jsme úplně ty nesmrtelný tety. Ty pomůžu hnedka. Co je tohle? Pojď sem, tebe jsem ještě nepotkal, ano, kolik máš? 3, 2, 3, Dustblade, půl Kadoomy. Ne. Tohle bude malinko bolet asi, já mám hnedka heal, jo, hnedka mám heal, už mám ten heal, ale to nevím, jestli já nemám znova heal. On má Scourge ten týpek. Tak své. Co dotíkalo za bliky, ten kartáž nebo ty zabije? Jo, zabije. Kartáž? Už jsem teďka Virču zabil, jsem teďka malinko mimo, jo, já jsem letem světem Arizonou, dadadadadadada. Ne. Jsem zrovna byl tak jako v blbý vzájemnosti od něj, že zrovna jsem teda stál v tom, no to dáš, pohodě. Bum. Ještě, že mu nestihl přilít, se stane, ještě, že mu nestihl přilítnout ten štít z toho dvojitýho večka, z té lanterny. To by ho nedal asi, podle mě, by mu ta umřel. Pořádku, kolik máme z takových? Už se blížíme. Máme velký úkol, nastakovat archandělku. Dostakovat teda. Pada. No, přestakovat. Co já potřebuju? Co si dáme? Tu ličbejnu? Asi tu ličbejnu dáme. Škoda, že naší na no, ale tak to se nedá úplně svítit. Jedeme. Milion, poklikáme všechny spely na celý klávesnici u multimátky, teda to úplně nechci. A summer spelu, samozřejmě. Zaplaším stíny a zaplaším tak možná sám sebe, nebo toho lísina zaplaším teda potom. No, do. Pořád ještě vedeme, je to dobré, když jsme to zaplnili ve stejnou chvíli. Chtěl by to další asisty, I'm coming. No. Máme sice tam něco, ale tak to nevezmu. Nevím, jestli tady úplně zvládnu pomoc. Máme asi killa, to nevadí, já budu mít hnedka. Ty jak jsme mu tam vylupali všichni, ne? Kdyby se, víte, co by byl největší joke, kdyby se otočil? A tady si hodil balinku takovou tu optu a dala mu to ten turret hit. To by byl největší vtip, jaký by se mohl stát. Jsme všichni vyhýlovali a on by stejně umřel. Jako zas tak moc vtipný by to nebylo, jo. Goldy musí vejít, prostě nemůžeme ho nechat odejít tady odtaď. Zase je tam to, zase je tam Drákula, no a tak. Tak a teď si mu pevně funguje kvěčko na věže nebo ne, když já dám jakoby ten buff z toho, teďka nebudeme. Tak kamaráde. Dám buffy. Stihneme tohle tu tady vzít. OK. Ten karták se docela snaží, ale. Jako má 3-4, on stejně za chvilinku už má základ domrela, kluk jeden už a ty bude kousat. Nebo možná začne kousat, tak. Padává, není tady nějaká verda nikde? Cestou, necestou, že bych si vzal nějaký goldy navíc ještě. Musím ani nevšim, že to. Já zase již ušla dávat to. Do taka. Jsem nějak myslu úplně. Kolik máme? Už to bude. Jsem si málem, teď jsem málem vykázky ultimát mimochodem. Tak pojď. Na tyku si děje, ale. Teď vůbec nevíš, která běh holka. Mě bylo úplně jedno, jestli umřu nebo ne. Já jsem prostě jenom šel. A mezi tím se nám dostakovala ta, OK. Je tam tomu tu verča. Nemá killa, OK. Nevadí. Protože bych z toho stejně neměl assist, víte jak. Doufal jsem, že to spolkne ten shield, ale tak nevadí. Já to nezrušil ani recall. Zrušil, Vertus. To docela ale jako hryzmul, že? On se to nezdá. Jdu tě jdem ušatej. Tak jo, nepřátelský nebude brzo zničen.
Zničen bude taky, ale obnoven do pytle. Ježišmarja, já to já trošku otáčím pana, paní hlasatelku tady, jenom malinko. A máme hnedka Leech Bane. Dobrou dámy a panové, jak nebudeme mít Leech Bane, tak to pošlape jako vláda. No, to já oběžím. Pošlou ten top, nebo to jako propušujeme u celý. Já myslím, že oni tam mají trošku problémy už teďka s těma milionama, abych pravdu pravil. Už to asi nebude úplně příjemný. Na tom něco bude. Na tom něco bude. Chceme Barna nebo nechceme Barna? Co? Nevím, asi nechceme, tak já umatr mi. Máme tam Heroša, nemusíme vůbec řešit. Heroš to tady s náma ukončí, pojďme dát Endes Luz Finito. Ne, oběhnu, oni vůbec tam budou čekat. No. Oni vůbec nevědí, co teďka přichází. Tam naflashuju všechny. Tak naflashuju jenom tebe, to je úplně jedno. Jsem si nemusel brát teda tohle kila, ale já na všem speedy a můžeme... Dávám všem speedy, ale nemusím u toho dávat Qčka, protože ty asisty pod top Qbčku prostě nemáme. Uj, to tady proletilo všechno, ne? Ale zase stejně možná vyhrajeme už jenom kvůli času, když se nám to vynásují. Rekordy z bot. Nebyli toxic, takže reportovat určitě nebudem za to, jestli chtějí něco vyzkoušet v normálce, ale nechápu, proč zrovna Lee Sin Trash. On mi malinko zarazil. Komu dáme Honorinsona? V tom prvním videu jsem dával tobě, potom jsem dával tuším tobě a ty jsi tady teďka novej. Takže dáme tobě, tak. Teda dneska aspoň teda. Co nám padne? My máme že bych si dal, já se schválně půjdu pojat, jestli nemáme to, kdyby jsme byli dostat solidní. Jestli jsme náhodou čistě teoreticky neměli, ukázal jsem runy, nejsem jistý. Runy jsem měl takhle. Podíváme se na to hnedka, podíváme se jestli na, jo, doslev ne. Podíváme se, prosím. Pane Hextech Craftingu, děkuji velmi pěkně, jak dáme svým. Ne. Škoda. Už jsem si myslel, že si dáme na trojku a mám tady potom ty. Tak tady v tomhle toto fakt hledat nebudu. Máme tady potom a stačí nám jeden, protože šestku už máme. OK. Že bychom si dali level 7. A když se mi jako teka poprvé moc jako že nechce. Ale dámy a pánové. To je šílený, když to vždycky vidím. Mějte se pěkně, vidíme se zítra u dalšího videa. A zítra vy vlastně po tomhle ještě uvidíte možná to video, takže já nevím, já se asi loučit možná ani nebudu, protože teďka možná uslyšíte za chvilku, takže dámy a pánové, vás zdravím další videa, nebo to je jedno. Adios. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Champion Marathonu, tentokrát tady máme Soňu, respektive Sonu, ale já jí stejně říkám pořád Sonia, takže se omlouvám, jestli to někomu bude strašně moc vadit. What's going on tady, pane? Pane Lee Sin? Jinak Verča přišla tak pozdě, protože právě byli na našem red buffu. A protože jsme tam trošku strážili a nepřišli jsme o žádný summonery. Máme ovšem teďka trošku problém, protože jsem fakt nečekal, že ten Lee Sin semka rovnou půjde, když jsem to mohl čekat samozřejmě, když to tamto. Ale já jsem si spíš myslel, že se potom stáhnuli, když jsme jim to uvardili. A oni ne, oni na to trošičku kašlou. Nevadí, stávají se horší věci, jinak než se mi někdo, prosím vás, mi teďka strašně moc přichází komentářů, když se někdo podívá na starý video, kde se brali nějaký runy a napíše mi de facto blbě řečeno, jaký jsem vocas, co jsem to tam bral za runy, tak v tuhle tu chvíli se jde kleptoman, bere se teda většinou hlavně starý těm nebo s něčím takovým na botu. A já jsem si řekl, že i když mám klasický ADCčko, stejně si to zkusím s kleptomanem, stejně si postavíme archandělku a uvidíme, jak nám to pošlape, jako tady bude hodně velký problém, jak nebudu mít dvojitý večko, takže respektive dvojku, co tam teď je. Počkej, co se, jak se tam potkal hackerem s Yasuem a... on přežil. U nás řeka přežil, je teda dost blbý, že nemůžu moc poukovat tu ašku. Teď potřeba spíš poukovat tu sorakulaci, k ní teďka nedostanu, jak tady vyhoupnu před kým ten lík. Není to jako, že... Jako dobrý, double kill pro Trindu, takže blbě řečeno, nechci říct, že se to vyplatilo. No, se to vyplatilo, ještě má double buff, že jo. Co víc ten Trinda teďka může přát, popravdě řečeno. Budu healovat, co budu moct, ale... Maxovat dvojitý večko kvůli tomu, ale dobře, nice story, jako pěkná práce. Tohle je hodně pěkný, že dostal ten turret hit, to by se možná mohli i zvládnout. Dostala jako docela dost mi přijde. Poklikáme všechny ty, kolik mi dá tohle, to mi dá jenom pár, jo. Jakože bych se mi chtěl healovat pořád za 8 den, no. Co si budem, moc se mi nechci, co ona má jich za 8, okej. Ta suraka nějak blbě jakoby rozejbě, tak bychom jí mohli prásknout za ucho, co? Hlavně napoukovat, já jí potom jaký dám ten autoatak, to všechno půjde, to všechno prostě dáme a pánové půjde, to musíme si trošku věřit, já si vezmu znova kvěčko.
Jako risk je zisk, dáme znova kvéčko. To půjde. To půjde, prostě tohle pošlape, ona má ještě jednu potku, v pohodě. Možná teda to nebylo úplně fajn, základ úspěchu bys mi potom nedohýlovali v nějakým kvéčku. Hehe, základ úspěchu bys mi potom nedohýlovali v nějakým kvéčku, bum do toho. Ale, jako teďka docela dostali ho, se taky docela dostali. No. Mám taký blbý tušení a blbý pocit. Že nemám manu, to je takový jako docela problém. A hlavně Verča nemá hápka a já jí nemám úplně jak pomocníka do pytle. Můžu tak možná auto atakovat. Ale kecám, já vyplaším tu tu, hele, já dám jedno dvojtivéčko. Já vyplaším tu suraku, já tady budu jako takovej obecnej vyplašovač, aha. Tak už jsem, to jsem si do toho mohl asi stoupnout klidně. Oh my god, já jsem se, že je to ono. Že je trčení jednoho z nás, já jsem dožíval, že jsem si nemyslel, že to letí na Verču vůbec. To jsem si mohl nechat dát ten hit. Kdybych si nechal dát ten hit. My jsme to možná, můžeš už věžo? Jako věžo, žádná úplná hit parada. Kdyby to ta věž stihla, tak zabijem i tu suraku, protože oh my god, mě ještě určitě banány, co na cestu. Pohodě, my to zvládneme. Víte co, dáme si rovnou týrku. Když se to jede, tak si to vyzkouším, vyzkoušíme všechno novýho, nebude mít teda potku, ale no, vracet se pro ní nebudeme se vracet pro potku. Základ úspěchu, máme aspoň toho killa, takže máme aspoň tu týrku, není to úplně jako žádná velká katastrofa, ale ten začátek nám to trošku teda znepříjemnil, neříká nic, ten jsem má 3-2, no okej. Okay. Na to jenom je teda blbý, že jsem si v QABčku dal asisty. Máme zatím, jak pěkně řečeno, vidíme nahoře 0. Chtělo by to, aby jsme malinko přidali, aby jsme viděli vůbec nějaký coiny potom, ale my to zvládneme, všechno v cajku, v pohodě. Coiny budou přibývat. Skineme to na pušová. Teďka dát kvěčko, jaký to tady nevezmu všechno. Že bychom skihnuli i plát, ne. Když jako... Goldy, kleptoman tam cvaká, to dobré, to se mi líbí. Co na to mi udělá pořád ten Lee Sin? Kapadin už má 6, no, ok. Ale super, jako, všechno v pořádku, jakmile dostanu 6, ale tak tady docela pokecáme, jo. No bude to teda, jsme to dojžnuli, ne? Fuha. Dado Gerino, ještě já bych potřeboval. Já jenom, ne, nemůžu dělat auto tak na toho kleptomana, nemůžu. Mě to stejně chytnulo, tak co jsem. No. Dlašku stejně nezabijeme, tohle je dobrá clownfest. Dobrá clownfesta by byla, kdyby nám nedala ten exhaust, takhle je to celkem v cejku. Spokojím se s tím, jsem kadu zavědám jenom verdu, co ten jsem pořád na tom jdu, ale to by to tam mohlo klapnout, ne, co? Jaká? Ne, to neklapnou, ten jsem ještě blinkila, ne, on půjde, nepůjde pod běžou, okej. Okay. V pohodě. Jako já jsem neviděl ani, že to dvojitý vešku stojí tolik money. Já jsem taky Sony hrál naposled, když jsem jí točil podle mě, jo? Protože nevím, asi nebyl úplně nějak důvod. A tu jsem možná točil naposled v Jolopicích na midu, nebylo to tak? Netočil jsem Sony úplně, ale úplně naposled v Jolopicích na midu. Teďka tady dostanu stunerino, nevadí, v pohodě. Stávají se horší věci. Já myslím, že jo, že jsem měl jako full AP na midu tehda. Nechci teda úplně kecat, ale mělo by to tak být. Jsem si tam nemyslel, že mi to vytnulo, ale ok. Dobře. Nemusel jsem se možná otáčet, ale ty teďka aspoň zabiješ, takže mu nic moc nejde, a tu suraku taky. Všechno vědí, všechny auto a hackery už tam běží taky. Dobrá, tak aspoň jako to máme, no, sice doufám, že nebude mít kvečko, nebo když tak, jo, fajn, je to tam. Co si dáme, botu nemůžu, já jsem si vzal vlastně boty v runách. Tak pojedeme klasická pečka, no. Víte co, mám si to vzít, dáme si manu. A jak aspoň můžeme víc nastakovat. Zase mám nějaký bordel pod myšou, nějaký chlupy nebo tak. Nic tam teda nevidím. Fukneme tam. Lepší by to možná bylo tam fuknout bez zvuku, že? Bez jakých pas zvuků teda respektive. Ach jo. Ale, co se dá dělat, škoda, že jsem neměl ultu. Já jsem se ani asi nemusel otážet, já jsem myslel, že už mi stejně ten hit, tak jsem chtěl ten damage a ten ignite hlavně. Ale asi jsem vůbec nemusel, ona si nemyslí zrušit auto a tak nebo něco takového. Škoda no. Jako pomocky klidně můžu, pojď ho dát v rychlosti, když je ten lísi na to půjdeš, tam vezmu možná tu věž, nevezmu tu věž ani náhodou, okej.
Ale já ti pomůžu, než přijde ta suraka. Pak se hnedka vrátím. Kdyby to chtělo, posledním tam uskočil, tak tak koukám. Ale koho tady máme? Ale demixík sice dáme, ale mohli jsme úplně v klidu toho draka udělat. Teďka už vlastně můžeme, že? Semka nemá kdo přijít, teďka, takže v pohodě. Leda ten kasadin, já jí dám slow. Nedám jí slow, nemám ten. Ale demik, že má dost. Oh. Můžete mi říct, co tady jako dělaj. Počkejte, ale jsem tady úplně... Já mám jí ulti hnedka. Rychaj bejt už, děkuju, já mám tam speedy hnedka. Letíme, šu! Chci vršet už na teda u toho, tak to je. Ona to teďka okoukala ode mě. Já jsem dobrý učitel občas. Ten jsem na tomto podostal kila. Jsem malinko mysnul. OK. Ale tak ti vedeme, 10-6. Jsem celkem spokojený, už jsem nečekal. Teda to teda vědě, když jsem měl tu konfest na začátku. A jsme se docela dostali zpátky u toho draka. Konečně po 100 letech. Jdeme asi bejt, že? Dáme ten plát asi, ne? Dáme ten plát teda. Když jsme u toho, jasný. Že si dostakujeme tu týrku, abych si normálně ani já úplně, já ji vůbec nestaku. Úplně jsem na to zapomněl. Takže ji tady máme. Tak ho zmizneme. Takže by byl... Škoda, že ten kasadin stihnul proskočit. Já už jsem úplně viděl, že ho to stejně odrazí, aspoň s tím damage, ale mi se zdálo, že to přeskočil, že nedostal damage, ale nevím, jestli ten heka náhodou nenajel do miniona. A on tam žádný asi nebyl, nevím. Teďka jsem malinko zmatený teda. Víte co, tohle to asi ne, všetě, na co já tady klikám, Vezmeme další knížku. Mohl jsem si už i odvrťovat, že? Haha, dobrá práce, Vídneku, jedeme. Tady se na tom jdu jako... Já jsem tak nějak čekal, ale stejně si myslím, že tam umře. Ta umře, no. Ten Lee Sin takový strašně akční, ale úplně neuvěřitelně akční. Ani jinak se také nemá auto, nevím, jestli se taky všimla, tak já mám na mid. Což je malinko fajnovka. Ale holka, opováž se ani. Dobře, můžeme stakovat úplně klidně i Ečkem, když se potřebovali náhodou. Já to jenom vrnu tady zatím. Hned jsem tady. No, jako na té ujky nemám moc velký damage. Jsem si pamatoval, že jsem na to dával úplně rakety, ale to bylo tím, myslím, že tam asi na to minu, že? Počkej holka, nebo travu, já jenom tak zkouším. Možná, nevím, jestli to nestihnu, ale máš obě dvě, takže je to úplně jedno. Teďka, jak jsem zvyknutý z TFTčka, respektive z taktiku boje, jak Aška když vyultí, tak to stojí tak 4 sekundy, tak teďka vyultila ta Aška vlastně vedle Verči, tak ten stun byl na půl sekundy, na sekundu, teďka nevím, kolik to má Aška. Tak jsem úplně čekal, že Verča umře, že jo, protože když mám to dá v TFTčku ten stun, tak mám tam skinesu dát celýho čempiona, že jo, tam stojíte milion let. A to vám to napálí přes celou mapu, že jo. A úplně jsem byl takový confused, když jsem najednou viděl, že Verče vlastně hnedka dá ten auto, tak úplně mě to zmátlo. Dobře no. Máme aspoň botu, když nic jiného. Nevím, prostě proto klikám na ty ADčka, v pohodě. ADčka sem, ADčka tam. Ta. Já bych chtěl dávat, jako já si myslím, že jí dám i mnohem víc. Já jsem tam prostě flashnul nějaký upíčá, když jsem viděl tu kusu raku. Ačka jsem mezi tím dohýloval podle mě, že tam házá kvečko. Podáš, ne, už podle mě úplně v pohodě. Aha, má ultu? Máš ultu? Máš ultu? Jo, to dobré. Kdybych tam možná stihnul... Jo, takhle tady, jo, okej. Okay. Já dám slow E. Kolik že má ten Lido? Já si myslím, že hlavně nemá auto, já si myslím, že toho hacker má tam kopal, ale okej. Okay. Okej, okay, dobře, máme 2-4, dobrá práce. To se nepoprošen, nevrtej, když Verča, že by! To by tam mohlo klapnout, co? S tou úzkou ještě. Ono na začátku krví tivečko. Ta suréka se mi jako úplně nelíbí, no. Mám takový divný tušení, že docela healuje. Jen jako docela. Že bych si postavil schválně mrla potom. Kdyby docela koukala. Nebo já si myslím, že víc by koukala, kdyby si vzala i tohle teda. By asi koukala víc, kdybych to tam bráskul. A víte, že já jsem blázen, já to klidně udělám jako. Hej, ještě jednou se mi skliknu na ten AD item, tak mě odvezou, co tam udělá ten. Si ten máš flash, že jo, já už tady budu. Oh, dobré. Máme, super, no, mám slow, nemám slow.
Nice. Dobrá práce, skvěli jsme tu jen tak tak, ale jsme tady ve správný čas, dámy a pánové, superý, no. Doufám, že nevezmu, chtěl jsem říct, že doufám, že to nevezmu, ale tak nevadí. Stávají se horší věci, věže už na tom topu, že jo, když už padla na topu. Že bych dělal ten slow. Pochvalinku klidně potan, no to jsme mohli jít, abych to potankoval, ale nevadí. Základ úspěchu, že máme aspoň tu věc, když už nic jiného, když jsme tady. Takže ta Kasagina tady úplně jako, že nechci, jo, to zase... Kolik nám chybí, je, hodně nám chybí. Já bych tě ještě chtěl dohýlovat, jenom, když už seš tady jako. Bach na to Kasagina, hned mi vyzval, ještě když už jsme tady, co? Můžeme vzít pana Dráklu? Pane. Můžeme. Semka dáme ještě Vardinsona, kde je ten Kasagin? Podám semka nebo nepůjde? Věž, utíkej. Všechny vás dohýlujem. Já nemám tu ultimate, teďka možná jinak toho Lisena, jak jsem tam předtím chytnul, tak to vůbec nechápu, to už bylo na poslední milisekundu asi. Jsem úplně si myslel, že nemůže ani dopadnout. Ok, to bychom měli. A předtím od toho Lisa jsem úplně nečekal, že mi dá to výtáčko, no. U toho křeku si budu muset tady dávat trošku na typka asi majzla. Ten mi docela jako zhodil sandál. Já nemůžu stát vedle tebe a jako kdybych dostal ještě ten, hele Vrča, jo Vrča vlastně šla. Ještě, že ho máš ty, protože já jsem ten auto a tak už vykáskil. I když na tom botu bych mohl pořádně šikanovat s tím red buffem, takže možná škoda. Počkej, ale zase jako bacha, jo, hele. Máš trošku, řekl bych, jak to tak nazvat slušně řečeno, hodně velký damage. Jo. Kolik má? 6-0, OK. Lucka to taky trošku pošéfila. S tím trendem, koho on tam vůbec to? No jo, on tam vlastně předtím pomohl na tom začátku, já jsem teďka nechápal, proč má dvě smrti, když má ještě tam toho asista, nedošlo, kdy to bylo, že to bylo úplně na začátku vlastně. Jsem se nad tím ještě úplně udivoval. Mohl bych prosím pěkně si dostakovat celou tu? Asi ne, že? To je takové docela pomohlo, to bude tím, že nevím, s tím spadem moc asi. Takový malinký nezvyk. Mám když tak ultu, kdyby někdo... Hlavně nenápadně, že tady jsem, jenom dohýlujeme, vůbec nikdo nevidí, ne. To není tady nikde Verda nebo tak, co? Tady jedna. Tak mám kamaráde, děkuji moc za Hillinsona. Jako už jsem se popravdě viděl, že tam umřu, ale že to bude jeden za jednoho a že prostě to bude wurf, ale... Když to dopadne takhle, když ještě dostal takový... Kolik healuje to naše dvojitý vejčko? Já nejsem Soraka. Ale připadám si tak malinko teda. Tak jsem si tak fakt připadal. Wow. Jo, šipku na mě, jo, OK. Mě ovo nemá útok, to byla velká škoda, ale však je nesmím dát. Na. Jsem si nebyl jistý, jestli bych mě zabil s tím kritem nebo nezabil. Proč jsem kašla jako takhle? Může mi to jenom vysvětlit? To mě hodně zarazila teda. Je teda vyřečeno, jako hodně, jakože totálně hodně. Nechci mu dát ten red buff, ani ten blue buff. Tak jo. Ještě to vršel vás je to, abych normálně byl schopný vzít Karuna jako. Je to počkej, co se tady jako že děje, ale když já vlastně teďka s tím si to můžu dostakovat, že celý. Když už jsme tady. To je taková dobrá. V pohodě. Malinko jsem se teda bál, že nám Trinda umře, ale. To se fakt nestane. Tak si máme, kolik dohýleme. Tak mi zase přišlo, že to nehýluje moc. No počkejte, jsem si zrovna chtěl jako vyzkoušet hlavně ten damage teda pořádně, ale spokojím se i s tímhle, no. Nicméně další v Champion Marathonu, teďka tam máme takový trošku supportící, tak máme Soraku, takže teďka to bude takový malinko supportící duo, i když Soraka je asi trošku něco jiného než Sonya. Komu dáme Honorincona? Ne to jako úplně ve směs jednu, že? Ale plácne to třeba takhle. Hodíme to tam. Podíváme se na to, jasný mise, hopla. Zajímá mě spíš jako, že no nemyslím, že zajímá damage teda vůbec. Byla spíš taková malinko clown fiesta. No damage jsme ale měli velké. Akorát to, jak to bylo krátký, OK. Dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. Vidíme se zítra u dalšího videa, tohle teda bylo malinko kratší, ale co se dá dělat, jinak zítra vyjde TFTčko zase odpoledne nejspíš, takže aspoň že tak. Mějte se pěkně a čau.